Takže čus, jdeme do parku dneska, hypek debil, máme tady úplně všichni, snad se dneska sejdeme. Já, Matěj, Nikolas, Petr a Vašek. Takže Vašek by měl dneska točit nějaký speci, mokrý. On by měl točit nějaký speciál za 500 odběrů a hype. Takže jsme konečně v parku a můžu se zemí vlasy, je úplně horko tady a já se potím. Takže tamhle jsou kluci. Tam. A dneska hype jak dal jsem už, teď tady zkusím natočit, aby mi tady někdo natočil, dal jsem tady zrovna whip finger a je to nejlepší trik na světě. Takže hype. Ahoj. Čus. Petře, tak pojď dávat ty šašku a dal jsem. Točíš? Já se to... Oho, ty to celý točíš, ty. Oho. Čekej. Jsem dal to, prostě boro do ruhu, easy, prostě. Tomáš to ještě nedal. A to easy, Petr taky to čeká, ho to ještě. Já to dal už. Ale Tomáš to dal teď takhle za mými zády. Já to dal minutu předtím, než to začal natáčet. Já jsem to, on to má natočený, jak jsem to dal. Tomáši, doufám, že mě tam dáš, jo? Easy, tak ty docela to hrotíme tady, no, nevím jestli hrotíme. Každopádně Nick, nevidím ho. Ty vole, docela noha. Pojď! Takže my, jo, lidi, točíme speciál za 500 obyvatelů na můj kanál. Takhle, jo, reklama, easy. A pohoda, no. Co jsi dal? Co dal? To natočený aspoň. No není to natočený. Já ani vole. Easy, ne? Takže už jsme to dali, easy, a já jdu točit ten. Special video! Oh yeah. Takže moc toho natočenýho není, ale prostě nedal jsem ani toho mýho whip to finger whip, takže teď vám dojdem ukázku, jak jsem to skoro dal a tak. No a tak to bylo ono, vůbec jsem to nedal, dneska jsem nasranej, protože tenhle čurák. Nevím, dneska je nějaký blbej den. Dnešní špatná, den špatná luna měsíce. Jednu kostičku. No sem. Aos. Aos. Jako nedal to aos. Dobrý, aos. Ale dobrý. Tvoje pocity? Co? Tvoje pocity? Penalgo. Penalgo. Nedal jsi to, takže to nedám, můžu dát, tak nejde. Já mu to unechám. Já bych to dal, takže já mu to unechám. Takže úplně to tady vidíte. Oh, je to moc tmavý už zase. Tak, je to pěkně tmavý, ale to vůbec neřešíme. Takže vím, co natočíme. Takže příští video, nevím kdy příští, ale prostě někdy v budoucnosti chci natočit Call the Shots. A Tomáš se dosáhne za chvíličku. A on a von Nikolas se mnou budou točit to video. Takže teď koukejte napsat do komentáře, prostě napište do komentáře nějaký triky, co máme vodět. Co máme vodět za triky. Teď nám je tam hned napište a hype. Jo, a taky dík za těch skoro 400 odběrů, prostě úplně mega a máme tam skoro 500, viď Vašku? Mám 500 už. Ale já říkám, že 400 a pak skoro 500. Jo. Takže hype. No říkám, napište dolů do komentáře, teďko hned prostě, napište. Prostě nějaký triky, kolně tam triky a my natočíme shots tady. Jo, kurva! Do piči! Kurva, moje kolena! Dořídíte?
Ne, na zem. Do piť. Zasraj, kámo, to nejelo to kolečko. Zasraný, vole, silikonový sprej. Čo? A to budeš ty. Aha. Ještě se netočí. Ukaž to, jak se netočí. Vždyť se ti netočilo ani předtím. Kámo, úplně to zastavilo to, kámo, to kolo. Hrozně se rychle stmívá, takže já už to ukončím tady a prostě moc toho dneska nebylo, ale zítra asi tam novej a prostě hype těch 400 odběrů teď hned a prostě dík. Takže... Čus. Čus. Takže nevidím vás, nevidím sebe, tak jo, čus.